Pane Hovtychu, jak moc složité je vydýchat se po tomto zápase? Tak jsou to emoce, už jsem to vydechal trošku. Těžký zápas. Co mrzí víc, ztracené dva body, anebo to, že jste před zápasem s Ostravou přišli o dva klíčové hráče, Malínského a Balucu? No tak to je otázka pro rozhodčího, proč jsme o ně přišli, že jo? Protože nesmyslné karty, tady nepotrestá vlastně vyloučením Šlapak na Balucu po odehrání. Já si myslím, že to je otázka na rozhodčího, to není otázka na mě. Já jsem komunikoval tady s kondičními trenéry, jak moc složité bude teď kondičně ten tým připravit na Ostravu, protože zdálo se mi, že opravdu v těch posledních 10 minutách už byl vidět ten náročný program. Tak jo, tak my máme o dva zápasy víc, máme dost, bych řekl teď, problém, že některý hráči byli zraněni, bylo to dneska třeba vidět na Fukalovi, kterého jsme tam dali, ale dáváme ho tam prakticky bez tréninku a v té pozici, v které teď jsme, samozřejmě ty síly ubývají, tady ty karty, ale hlavně to zranění Baluty, který si myslím bylo prostě jakoby zbytečný, když ten zápas byl třeba, bych řekl, vedený obou straně důrazně, tak si myslím, že to byl zákrok za hranou. Pozbíráme se do soboty a uvidíme, čeká nás Baník, nachystáme se na něj a zajímavé je, že se blíží konec ligy a včera karetní mariáž, dneska karetní mariáž, takže to ať si položí každý otázku. Při tom všem berete bod z Jablonce? Tak chtěli jsme sem odvíct, samozřejmě jsme to rozjetý na tři, ale ten vývoj toho zápasu a to dotláčení v podstatě tam bylo velký a nakonec jsme dostali góla po hezký standardce Jablonce. Byla tam odvolaná penalta, o který jsme hnedka věděli, že nebyla v 16. Jo. Takže OK, v sobotu je Baník, přijede Baník, my se dáme dokupy, bohužel asi bez Baluci, který v podstatě má kotník na skanu.